Dobrý den, vážená komise. Mé jméno je Petr Starý a jsem studentem Žateckého gymnázia. Dnes bych vám rád představil mou prezentaci týkající se středoškolské odborné činnosti na téma vývoj hráčů mladší přípravky v kategorii U6 až U9 ve fotbale. Zde můžete vidět stručný obsah toho, čím se budu v této prezentaci dnes zaobírat. Tak začnu tím, proč jsem si téma vybral. Už dlouho se zajímám o tuto problematiku, budou to 3 roky, kdy působím jako trenér mládeže v klubu SK Wranglery. Chci zjistit, jaký vliv mají mé tréninky na hráče a jestli je potřeba tréninky změnit a upravit je, aby hráči podávali lepší výkony. A nakonec bych chtěl získat nové informace, které povedou ke zkvalitnění tréninku a celkově zkvalitnění přístupu k hráčům. A tyto informace můžu předat rodičům i školám, kam hráči chodí. Tak, cíle, které jsem si vytyčil, jsou analýza a vyhodnocení výkonu hráčů za měřené období, kdy budu chtít zjistit, jak moc se hráči za tyto měřené období zlepší a dále s tímto naměřeným časem pracovat. Také budu chtít zjistit, jak moc kvalitní jsou tréninky pořádané v mém klubu a jestli je potřeba na nich něco změnit nebo na nich zapracovat trošku z jiného úhlu. A nakonec si potvrdit, zda je k hráčům přistupováno správně od nás, ode mě jako od trenéra, nebo od školy a rodičů. Dále, vytyčil jsem si také hypotézy, kdy očekávám mírné zlepšení výkonu hráčů ve všech oblastech, ve všech disciplínách, ale myslím si, že mezi měřeným obdobím mezi zářím a červnem dojde k mírnému poklesu, jelikož jsou prázdniny a hráči se nebudou věnovat fotbalu natolik, aby se dokázali v daných disciplínách zlepšit. Teď bych přešel k teoretické části, kde jsem se zaobíral pojmem trénování, pod který spadá mnoho podřadných pojmů, jako je trénink, trenér, příprava tréninku, průběh tréninku. Toto vše je v teoretické části zahrnuto. Tak dále jsem se zabýval tím, co vlastně je mladší přípravka, jaké kategorie do ní spadají, co je hlavní cíl pro trenéry v této věkové kategorii a jak by se hráčům mělo přistupovat. No a potom jsem se zabýval ostatními vlivy na hráče, což je škola, kamarádi, rodina, také přístup trenéru a trávení volného času. A nakonec nábory, což jsou organizované akce, které vždy pořádá klub proto, aby do svého klubu přilákal nové hráče a hráčky z okolí. Čerpal jsem hodně tedy z internetu, našel jsem i tištěné publikace, které jsem zahrnul opravdu hodně. Chtěl jsem zahrnout i orální zdroje, ale bohužel jsem nenašel žádného člověka, který by mi s tím pomohl. Zúčastnil jsem se ale různých přednášek a školení, kde jsem získal potřebné informace k psaní této práce. Teď už bych vám rád představil mou praktickou část, ve které jsem se tedy zaobíral měřením výsledků hráčů během 4 období. Byl to červen, září, říjen a listopad. Bylo to v 7 různých disciplínách a měl jsem výkony 6 hráčů, jednou měsíčně. Na každém tréninku, co jsem tyto výkony změřil, pečlivě jsem je uložil do tabulky, kde jsem postupně přidával další výkony a na konci jsem porovnal výsledky u jednotlivých hráčů tak, aby mě vyšel jeden finální výsledek jak u jednotlivce, tak u celého týmu, u všech 6 hráčů. Celkově jsem tady ty výsledky nakonec průměroval a dal jsem je do tohoto finálního grafu, kde můžete vidět, že pokud si všimnete tedy, u žlutá značí měsíc červen, šedá barva značí měsíc září, oranžová měsíc říjen a modrá barva měsíc listopad. V každém sloupečku si můžeme všimnout, že se zlepšil výkon hráčů. V některých měsících, v některých disciplínách, jako například zde u 70 metrů, v disciplíně 70 metrů s míčem, došlo ke zhoršení mezi červnem a říjnem, ale nakonec i přes toto zhoršení došlo ke zlepšení. Čas se ale od prvního měření zhoršil. V ostatních disciplínách tomu tak právě není a všude se čas zlepšil.
Zde tedy u nožiček a u přihrávek nemluvíme o času, ale o počtu provedení, ale i to se během tohoto měřeného období zlepšilo. Myslím si, že kdybych v tomto měření pokračoval, že by výsledky stále se zlepšovaly, ale už by to nebylo o tolik a každou chvíli a v průběhu několika let by výsledky byly opravdu minimálně zlepšovaly. Tak, na závěr bych chtěl říct, že všechny cíle, které jsem si vytyčil, byly následně splněny, za což jsem velice rád. Myslím si, že nečekal jsem, že se všechny splní, ale doufám, že teď informace, co jsem získal z této práce, budu moct předat dál a možná i k měření pokračovat. Hypotézy se bohudík všechny nevyplnily, protože jsem si myslel, že se během pauzy hráči zhorší, ale je vidět, že hráči v našem klubu jsou dost dobří a pracovali na sobě i přes prázdniny a dokázali se zlepšit, kromě tedy té jedné disciplíny. Na práci bych chtěl v budoucnu rád navázat, ať už to bude jarní části sezóny, anebo za několik let změřit ty stejné hráče ve stejných disciplínách, jak moc jejich časy budou lišit od těch, co jsou teď. To je všechno k mé prezentaci a já vám děkuji za pozornost.